tohle videa, kde si představíme malou soutěž. Je to soutěž o tom, že prostě musíte dát like, pak musíte napsat do komentářů hotovo a bude se hrát o tuto podepsanou kartičku. Ano, potom, až tam bude aspoň 4 komentáře, tak se pustí automatický losování přes internet a ten, kdo vyhraje, dostane tuto podepsanou kartičku. Mám pak tady ještě modrým, ale prostě modří jsou základní a tady jsou speciální. Takže já doufám, že nezapomeňte dát like, napsat do komentáře hotovo a potom už jenom čekáte, jestli vyhrajete nebo ne. To bude pro dnešní video vše a zatím.